Opravy chodníků a cest mají plán. Bohumínští získali 15. rekord a město řeší parkování u Kališoku. Aut přibývá a stejně tak konfliktů kvůli parkování. V nových zprávách rovněž o následcích větrné bouře, historické parní stříkačce nebo o tajné skrýši neoznačených cigaret. Vítám vás. Ve dvou dvorech v centru města se brzy pravděpodobně změní pravidla parkování. Značka zákaz vjezdu s výjimkou dopravní obsluhy, která je ve vnitroblocích, zmizí. Parkoviště budou plně veřejná. V jedné lokalitě jsou obyvatelé ve sporu. Navzájem si vyčítají, kdo v místě parkovat smí a kdo ne. Ideální řešení neexistuje. Dopravní značka, kvůli které mnozí otočí auto a odjedou. Lidé, kteří bydlí kolem, spadají do kategorie dopravní obsluha. Těch se omezení netýká. Zákaz vjezdu s výjimkou je zde historicky řadu let. Parkovalo se na zelení, všude možně, kde to šlo, nebyl zajištěný průjezd vozidel IZS a tak dále. Tudíž se učilo, že tento dvůr nebude sloužit pro veřejnost, bude sloužit pouze jenom pro dopravní obsluhu. Což současnou úpravou, kdy je možno už zde parkovat, ztratilo vlastně význam. Značka by odtud měla zmizet někdy z kraje příštího roku. Stejně jako v případě takzvaného Zmijova dvora o kus dál. Po regeneraci je tu 34 regulérních stání a v poslední době i spory o to, kdo je smí a nesmí využívat. Některé skupinky nájemníků si tu dopravní obsluhu vyložili tak, že mohou parkovat v tomto dvoře jenom lidé, kteří mají vchody ze dvora. To znamená tady těch pět vchodů, které vidíme, a ostatní zbytek, který vidíme naproti, tak tam parkovat nemohou, což je samozřejmě nesmysl, zákon to vůbec neříká. Oznamovali na naše přestupkové oddělení i případy lidí, kteří tady mohli parkovat, ale třeba přijeli autem s jinou SPZ-kou a tím pádem byli ohlášeni. Soused, který bydlí u parkoviště proti sousedovi žijícímu o dům vedle. Konflikty se množí, jen za poslední měsíce jde o více jak 20 případů. Docházelo k tomu, že někteří obyvatelé dostávali výhružné lístečky za stěrače s tím, že když tady nebydlí, tak tady nemohou parkovat, protože jim hrozí odtah od těch jiných zřejmě obyvatel, kteří se domnívali, že tady parkovat mohou pouze oni. Nebudeme tím pádem regulovat žádným způsobem parkování ve vnitrobloku, chceme odstranit značku zákaz vjezdu. To parkoviště vzniklo z veřejných peněz všech bohumíňáků a ono, když jsou lidé v práci, tak proč by tady nemohli zaparkovat lidé, kteří si jedou třeba do centra města vyřídit své záležitosti. Aut přibývá. Průměrná domácnost má dnes jedno, někdy i dvě vozidla. Nová stání vznikají obtížně, na úkor zeleně. Vybraná místa v Bohumíně jsou k stání časově omezená. Placené parkování, jako v jiných městech, zde zatím není. Ty dvory budou sloužit pro veřejnost veškerou, nejenom ti, co tady mají sídlo, bydliště, garáž, firmu nebo takhle. Si lidé nemohou zvyknout na to, že zaparkují pohodlně přímo před okny svého domu, anebo že na své auto vidí z okna své ložnice. Bohužel prostě ta parkovací místa nejsou nekonečná a musí hledat i za cenu toho, že zaparkují někde o ulici dál. Zmijův dvůr nemá sloužit jako zkratka řidičům, aby se vyhnuli vytížené křižovatce opodál. Radniční odbor dopravy zde v případě potřeby nainstaluje značku Průjezd zakázán. Plán oprav městských chodníků a komunikací hotový. Bohumín je připravený na novou sezónu a má v zásobě tipy pro další. V příštím roce se zaměří například na lokalitu za parkem nebo na ulice kolem hřiště ve Starém Bohumíně. Ty dostanou nový asfalt. Letos město do obnov investovalo 24 milionů korun. To je dvojnásobek původního plánu. Palackého ulice za parkem Petra Bezruče, páteřní cesta nejen k akvacentru. Na jedné straně letos dělníci dokončili nové úseky, etapy probíhaly několik let. Poslední se nacházela u bývalých kasáren. Za to na protější straně ulice je chodník v žalostném stavu.
Rozhodli jsme se, že budeme pokračovat v páteřní komunikaci v chodnicích na ulici Palackého, takže máme v plánu opravit chodník, na kterém teď zrovna stojíme. Budeme dělat komplexní zamkovou dlažbu v celém tomto úseku. Jsme sice na chodníku, ale kousek vedle už je paradox. Tady ten chodník asi metr a půl chybí. To je právě to, co chceme spravit z minulosti, že asi po trávníku není vhodné chodit, tak tady v budoucnu uvidíte, v příštím roce by měla být už zámkovka až dopojená k asfaltu. Pro příští rok půjde o první etapu, dlouhou asi 200 metrů. Hned vedle, v ulicích Družstevní a Jiráskova, se také zvažuje proměna. Chodníky z panelu se rozpadají, odvodnění chybí. Ty chodníky nejsou využívané a údržba sežere hodně peněz. Dáme na požadavky občanů, na jejich přání a upravíme to do podoby například, jestli se podíváte na ulici Šunichelskou, kde jsme dávali takové parkovací plochy v grasu, to je taková zpevněná plocha, anebo úplně zazeleníme. Plán regenerace chodníků za parkem je rozdělen do několika let. V Koperníkově ulici zachová zelený pás, část úseku dostane nový povrch. Pro Dvořákovu ulici existuje návrh na jedné straně chodník ponechat a na druhé zatravnit. Rozhodnutí bude na místních. Další lokalita a tentokrát obří objem prací – Lidická ulice. Opravíme celý povrch chodníků. A jelikož jsou tam i sloupy veřejného osvětlení, které jsou situované do prostřed chodníku, tak máme v plánu i opravu rekonstrukci veřejného osvětlení. Letos již probíhá oprava, jak se můžete všimnout, po pravé straně k železničnímu přejezdu a součástí bude i rekonstrukce zastávky autobusu. Lidická ulice je v čele i proto, že zde krajští silničáři chystají komplexní rekonstrukci, včetně sanace svahů. Letošní etapa, asi 150 metrů chodníku, stojí přes 300 tisíc korun. V příštím roce, včetně veřejného osvětlení, půjde o několik milionů. Letos, pokud se podaří, tak začneme už projednávat podmínky výběrového řízení v prosinci letošního roku. Dostali jsme asi 15 milionů na rekonstrukce vozovek a chodníků. Částka se může podle hospodaření v průběhu roku navýšit a akcí přibít. V první skupině oprav má Bohumín v příštím roce na seznamu 26 menších úseků cest a 15 úseků chodníků. Silná větrná bouře, která se poslední říjnovou neděli přehnala Českem, páchala škody také v Bohumíně. Vichr poškodil několik desítek stromů. Například v rafinérském lesíku se poroučela k zemi vysoká bříza a také vrba. Ve Slezské ulici ve Starém Bohumíně vítr vyvrátil vzrostlý smrk. Strom se opřel o rodinný dům. Pokácení se ujala jednotka dobrovolných hasičů ze Starého Bohumína. Ta asistovala také u likvidace následků silného větru v Čáslavské ulici v Novém Bohumíně. Nápor živlu nevydrželo oplechování střechy. Vítr ho podebral a strhl. Moravskosleští hasiči v neděli napočítali skoro 600 výjezdů, jen na Karvinsku 75. Větrná bouře působila škody i v dopravě. Bezmála na 9 hodin se zastavil provoz na železniční trati mezi Vrbicí a státní hranicí s Polskem. Poblíž Drátoven najela lokomotiva privátního dopravce do spadlého stromu. Následně došlo k poškození trakčního vedení. Událost se obešla bez zranění. Na místo byli povoláni drážní hasiči a železniční specialisté. Provoz se zastavil před 16. hodinou. K jeho obnovení došlo až v pondělí nad ránem. Vlaky do a z Polska museli jezdit odklonem přes osobní nádraží v Novém Bohumíně. Den vzniku samostatného československého státu ve znamení pietního aktu. Počátek republiky v roce 1918 si v sobotu 28. října připomněli zástupci veřejného života i místních škol. K bystě Tomáše Garrigua Masaryka, která se nachází ve vestibulu radnice, položili květiny.
První prezident Československé republiky do Bohumína osobně zavítal. Stalo se 6. července 1930. Apeloval tehdy na soužití Čechů, Poláků a Němců na Těšínsku. Příští rok uplyne přesně 100 let od okamžiku, kdy samostatný stát Čechoslováků vznikl. Radnice při té příležitosti plánuje na náměstí v Bohumíně instalaci nové pamětní desky. Klubovna Spolku přátel bohumínské historie bude mít novou dominantu. Do tamního výklenku se nastěhuje historická parní stříkačka. Aby se sem vůbec mohla dostat, bylo nutné upravit výkladní skříň. Dělníci v pondělí původní vybourali a nahradili ji prosklenými dveřmi. Rozměry 2,4 x 2,5 metru. Za úpravy město zaplatilo 52 tisíc korun s nápadem umístit dobový kousek trvale do výlohy, aby byl všem na očích, přišli starobohumínští. Dosud byl garážován. Historická parní stříkačka tamních dobrovolných hasičů pamatuje ještě Rakousko-Uhersko. Letos slaví 117. narozeniny. Ve výkladu bude nasvětlená. Bohumín znovu v České knize rekordů, už po 15. Tentokrát v hlavní roli reflexní pásky. V městském parku se s nimi sešlo nejvíce lidí na jednom místě. Nový rekord už je v online databázi. Vznik dalšího tuzemského nej byl motivem letošní oslavy Halloweenu a dušiček. Došlo i na legendární lampionový průvod. Malá strašidýlka jako šikovní výtvarníci. V halloweenských tvůrčích dílnách děti vyráběly kouzelnou hůlku, vystřihovali netopíra, tvarovali z balónků a také překonávali strach. Je tam kouzelná budka a právě jsou tam skryty všechny zajímavé věci, jako třeba nějaký pavouk, nebo je tam taky schovaný had, krysa, takže děti trošičku mají strach, ale musíme říct, že to všichni zvládli. Kolik se jich lekne v průměru? Myslím, že každý i druhý se lekne. Možná se někdy lekne i maminka nebo babička. Halloween to jsou masky. Čím výraznější, tím lepší. Takový make-up jako v této výtvarné dílně K3 vám hned tak někde neudělají. Nejpopulárnější tělové barvy, černá a bílá. Se kterou maskou se nejvíce nadřete? No právě s tady touhle, co dělám, s tou jakoby kostrou, že se musí ty oči zvýraznit, pusa dodělat a je toho hodně, no. A jdou do toho i dospělí? Jdou. Sice jich je málo, těch odvážných, ale už tady byli i takový. My jsme se domluvili s Terou, že bychom chtěli vlastně mít stejný motiv, takže jsem se vyhecovala, že půjdu s ní do toho. Já jsem pro každou blbost, takže to je v pohodě. Hodnocení. Skvělé. Tohle. Já myslím, že nám to sluší. Lampičky, světýlka, svítící meče. Lampionový průvod se bez nich neobejde. Drtivá část účastníků vsadila na baterie, ale našlo se pár odvážných, kteří riskli starou dobrou klasiku. My jsme měli jednoduchou instalaci. My jenom lampionek se svíčkou a s obyčejnou tou žárovkou. Jinak nic víc. Se svíčkou, takže to je takový ten původní, jak se nosil kdysi. Je původní a druhý je s tou elektrickou baterkou. S tou svíčkou to bude trochu napínavé. Bude, určitě. Trošku máme strach, ale uvidíme. 38 dýní nazdobených místními školáky vytyčilo stezku v parku pro lampionový průvod. A tentokrát nepůjde s prázdnou. K dispozici je 1850 reflexních pásek pro nové české nej. Je to nový rekord, to znamená, každý na ruku dostane reflexní pásku, kterou projde sčítací branou. Přidanou hodnotu to má v tom, že přece jenom to sluníčko už padá poměrně rychle a lidé by si měli uvědomit, že když mají ty reflexní pásky, jsou s nimi jako chodci daleko lépe vidět. Dneska za 25 minut prošlo tady sčítací branou 735 lidí a tím vytvořili rekord ve znění nejvíce lidí s reflexní páskou na jednom místě.
Nový rekord je 15. v pořadí, jen letos už 3. První české neji se Bohumíňákům povedlo v roce 2006. Vylepšování prostředí ve školách, rozšiřování parkovišť a situace s parkováním ve městě, vznik nového lesoparku poblíž Nové Vsi. Tvář Bohumína a jeho priority do roku 2023 určují sami Bohumíňáci hlasováním v anketě. Kde město připravuje rozvoj bydlení? Jak moc se zvýší bezpečnost na cestách? 14 bodů v dotazníku města a desítky vašich námětů. Anketa podrobně v pořadu Kulatý stůl v úterý 7. listopadu od 17 hodin v přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Rozhodněte o směřování Bohumína. Do studia přijde nejen starosta města Petr Vícha. Posílejte dotazy e-mailem a SMS-kou už nyní, anebo v době vysílání zavoláním do studia. Reprízy uvedeme v pátek 10. a v pondělí 13. listopadu od 18 hodin. Obyvatelé městských částí podporují rozvoj rekreace v oblasti Vrbického a Kališova jezera. Za odpočinkem sem v létě jezdí čím dál víc lidí. Šunichelští ale zároveň upozorňují na problém, který se zhoršuje – parkování. Regulérních stání je jen několik. Najít plochu pro parkoviště není snadné. Na jaře město chystá první pokus. V létě je Kališovo jezero v Šunichlu, kdysi aktivní těžební prostor, brzy oficiálně zmenšený, vyhledávaným osvěžením. Zatímco vody je dost, parkovacích míst málo. Na první pohled se zdá, že tady ty volné plochy existují, které by byly vhodné nebo nabízejí se k tomu parkování, ale samozřejmě u každé té plochy narazíme na nějaké výhody, nevýhody. Postupně se sešlo 5 variant řešení. Jen kousek od oblíbené pláže, hned u bývalé loděnice, se nabízejí rovnou 2, jenže... To samozřejmě napadne každého, čili první jednání, která jsme vedli, tak jsme vedli ohledně této plochy, která samozřejmě patří soukromému vlastníkovi, je to orná půda a opakovaně jsme s ním jednali a on opravdu nesouhlasí s takovýmto využitím. Jen pár desítek metrů vedle je ovšem další možná plocha. Sám vlastník pozemku, který vlastní tady kus toho pole za těma zahrádkama, se sám ozval a nabídl tento pozemek právě k využití pro parkování. S ním teď jednáme o výkupu toho pozemku. Problém tohoto pozemku je to, že tam není zajištěn zatím vjezd. Problém s parkováním je v létě, tedy jen 3 měsíce v roce. I na to zemědělci poukazují. Na druhou stranu kolony aut odstavených po obou stranách cesty komplikují bezpečnost. Uprostřed je mnohdy ani ne 3metrový pruh, kterým by se dalo projít. Několikrát už měl i autobus problém. To znamená, že hasičská zásahová technika? Je stejně široká jak autobus. Vlastníci pozemků nejsou moc přístupní tomu prostě ty pozemky pustit na takový projekt, protože jsou to víceméně louky nebo pastviny, kde to není zrovna ideální místo pro to, aby parkovalo desítky, nelí, možná dneska už stovky aut, takže je třeba nějaký něco ve spolupráci s městem prostě navrhnout a vymyslet. Přímo u pláže, kde se o tom také uvažuje, je prostor pouze pro několik málo aut. Mnohem větší možnosti nabízí pozemek u takzvaného slepého ramene. Za námi na dohled je bývalá loděnice a jen kousek vedle je volná plocha, ta by se možná také nabízela jako parkoviště. Ano, ta se určitě nabízí. Tato plocha je částečně v vlastnictví Povodí Odry, s kterými jsme už jednali, oni jsou ochotní nám tento pozemek poskytnout. Ta druhá část je soukromá a tam ta jedna se zatím trošičku zasekla. Zase tady problém u tohoto pozemku je ten, že nabízí se tento vjezd této protipovodňové hráze a tím zase Povodí Odry zásadně nesouhlasí. Pokud bychom museli najít jiný sjezd na tento pozemek, tak samozřejmě to vyžaduje kompletní projektovou dokumentaci, včetně územního řízení stavebního povolení. Takže ta příprava je minimálně jednoroční. Našlo se ještě jedno místo, bohužel nejvzdálenější a pohodlné lidi nepotěší. Jde o pozemek města u čistírny odpadních vod. Vešlo by se sem asi 20 aut. Tady tuto variantu za náma prosazují lidé z městské části v Šunichlu. Opakuje se to jak na komisích, tak na posledním setkání v městské části. Nevýhodou této varianty, že toto umístění parkoviště v uvozovkách je poměrně vzdáleno od toho centra dění. Je to reálné připravit pro třeba už pro příští rok, ale samozřejmě pořád to vnímám jako provizorní řešení.
Odstavnou plochu z recyklátu chce radnice realizovat na jaře, před začátkem sezóny. Náklady odhaduje do 300 tisíc. Režim parkování v příjezdové ulici by se pak zpřísnil. Havárie si vyžádala operativní opravu. V rozmezí několika málo dnů Správa železniční a dopravní cesty zorganizovala výměnu poškozené koleje na přejezdu poblíž areálu bývalé Rybeny. Ostravská ulice byla kvůli tomu v sobotu 28. října 15 hodin v dotčeném úseku pro silniční dopravu uzavřena. Řidiči museli oklikou. Provozní oprava byla nutná. Kvůli opotřebení materiálu museli vlaky několik dnů místem projíždět sníženou rychlostí. Jde o mezinárodní trať z Bohumína do Polských Chalupek. tisíc neznačených cigaret našli ostravští celníci v rafinovaném úkrytu v Bohumíně. Přišli na něj při běžné kontrole v prodejně vietnamského obchodníka. V prostoru mezi stropními podhledy a půdou se skrývalo 16 tašek. Bylo v nich 362 kartonů cigaret různých značek bez platné tabákové nálepky. Obchodník tvrdí, že o ničem nevěděl. Celníci zabránili daňovému úniku za skoro 190 tisíc korun. Zboží zabavili. Vyšetřování případu pokračuje. Lhůta pro zapojení do e-aukce elektřiny a plynu prodloužena. Doteď se přihlásily stovky stávajících a několik set nových zájemců. Organizátor přidává další dva termíny. Domácnosti i podnikatelé z Bohumínska mohou využít kontaktní místo ještě v pondělí 6. a ve středu 8. listopadu, po oba dny od 13 do 17 hodin. Kancelář se nachází v přízemí B budovy radnice. Noví zájemci mohou energie získat levněji o 25 až 35%. Například jedna ze zapojených domácností, žijící v domku vytápěném plynem, ušetří za 2 roky až 34 tisíc. Univerzita třetího věku v Novém. Vzdělávací projekt pro zájemce starší 55 let v Bohumíně funguje 10. rokem. Od října připravil nová témata s novými lektory. Imatrikulací začal akademický rok pro více než 20 zájemců z Bohumína a Rychvaldu. První semestr je zavede třeba k tématům zdraví, jednání s lidmi, vnitřní pohoda. V dalších cyklech dojde na tvůrčí ateliér nebo na nástrahy číhající na spotřebitele. Univerzita třetího věku je nadále dvouletá. Každému účastníkovi Bohumín přispívá na semestr 1200 korun. Zbylých 800 korun hradí student. Projekt nově připravuje Britský institut z Nového Jičína. Mladá dárkyně se rozhodla pro nevšední počin. Nechala si ostříhat dlouhé vlasy a za peníze, které takto utržila, nakoupila krmivo pro opuštěné psy a dezinfekční přípravky. Touto cestou věnovala němým tvářím pomoc v hodnotě 5000 korun. Do městského útulku v Šunichlu zve k návštěvě dobrovolnice Radka Matonogová. Dobrý den, máme tady to pravé podzimní počasí. Tohle období nemám ráda, protože musím myslet na to, jak to pejsci v útulcích s venkovními kotci budou v zimě zvládat. A tak se pojďme podívat na naše svěřence, ať jsou co nejdříve doma. Dnes to bude vysloveně pánská jízda. Jako první nás vítá rodéský Ridgeback. Jmenuje se Roy a je mu asi 6 let. Roy tady pobývá už pár týdnů, zatím bez většího zájmu ze strany veřejnosti. A ani bývalý majitel ho nehledá, což je zvláštní, protože je vidět, že byl pejsek vychovávaný. Umí například sedni, lehni a s nadšením dává i pac. Je kamarádský, hodný a veselý. Je to temperamentní plemeno, takže potřebuje vychovávat nenásilně, ale důsledně. Odrostlé štěně plné energie, takový je Dusty, kříženec labradora, se kterým si užijete spoustu legrace. Je energický a vzhledem ke svému mládí se rád učí novým věcem, zvlášť když poté následuje odměna v podobě pamlsku. Dusty se hodí k mladé rodině.
koncem září se ocitl v útulku Čenda. Asi 8letý kříženec je hodný a přátelský. Chvíli ovšem trvá, než si jej získáte. Zpočátku je k cizím lidem rezervovanější. Čenda žil pravděpodobně venku a je samotář. Nehodí se k dalšímu pejskovi. Rozdováděný a hodně kontaktní, Spike je živel, který k sobě potřebuje zkušeného chovatele. Asi 2 roky starý kříženec bude rád za výuku povelů a výchovu, zatím má problém i s chůzí na vodítku. Na druhou stranu Spike umí být velmi vděčný. Jelikož bude příští díl věnovaný kočičkám z depozita Kočky Bohumín, dovolte mi, abych vás už teď pozvala na vánoční setkání. Budeme rádi, když si v předvánočním shonu najdete čas a přijdete navštívit naše svěřence. A také nám udělá radost, když to pod stromečkem nebude zet prázdnotou a pejsci tam budou mít spoustu dárků. Těšit se na vás budeme v neděli 17. prosince v odpoledních hodinách. Od 30. října platí v útulku zimní provozní doba. V pondělí, čtvrtek, pátek a v neděli je otevřeno od 14 do 16 a v úterý od 7 do 9 hodin. Od listopadu má přestávku nedělní venčení, vrátí se opět na jaře a nadále trvá poptávka po dekách, odblešovácích a dlouhých vodítkách. Zalíbil se vám některý z našich pejsků? Napište, zavolejte nebo rovnou přijďte. Aspoň uvidíte, zdali si padnete do oka. Jak už jsem zmiňovala, příště uvidíte kočičky. Tady se uvidíme zase v lednu. Do té doby se mějte moc fajn a na viděnou. Druhým kolem pokračuje veřejný vícekolový turnaj o mistra Bohumína v Mariáši. V zázemí restaurace Tágo v Kostelní ulici v pondělí 6. listopadu od 16:30 odpoledne. Registrujte se předem. Nabídka čerstvých potravin a produktů regionálních výrobců odpoledne tombola. Vydejte se na další Slezský rynek. Středa 8. listopadu od 9 hodin dopoledne do 15:30 odpoledne na náměstí před radnicí. Bohumín po 7. najde svou pěveckou superstar. Žáci základních a středních škol nabídnou české i zahraniční hity. Zaspívají solisté a uslyšíme také dua. V sále kina K3 ve čtvrtek 9. listopadu od 16 hodin. Atmosféra nejlepších newyorských jazzových klubů na vás čeká ve starém Bohumíně. Pod zeleným dubem zahraje formace Jazz Heads a vokal. Doprovodí je vynikající multižánrová zpěvačka Klára Blašková. V pátek 10. listopadu od 18 hodin. Originální podzimní lucerničky si vyrobíte v tvůrčí dílně spolku Rodinný obzor. V zázemí rodinného centra Slůně v pátek 10. listopadu od 16 hodin. Děti mají vstup zdarma. Místo si rezervujte. Co umí, jak je servisovat, na co si dát pozor při koupi. Staré objektivy na nových foťácích, to je přednáška Marka Fischera, předního sběratele starých fotoobjektivů. Součástí je praktický workshop v knihovně K3 v sobotu 11. listopadu od 10 hodin. Vánočku podle receptu zpěvačky Moniky Absolonové, která za pár týdnů zavítá do Bohumína, upeče v dnešním Kdo ví, odpoví Lucie Balcarová. V soutěži můžete vyhrát například knížku o Bohumínu a v předstihu si zajistit dárek pod stromeček. Ze zprávy je to všechno, děkuji za pozornost a brzy opět na viděnou.